Hele, Marku, nechci se mi chvilku věnovat a chvilku jdu do práce. Jo, zlato, počkej, jen co zabil ten monster. Aha. Dohaj, už cípni! Hele, co ty tohle divný jsi? Sny? Jo, tam ty, no prosím tě, já jim říkám pravý sny. Myslím si, že jsem, že spím a vím, že musím vstát a zdá se mi, že jsem vstal. Aha. Kádu. Aha. Ty vole, to není pražský ruzin, to není ruzin, to je ta zahavel nějakej. Jsme v Praze. Tady je špína, že bych zvracel. Prosím tě, máš zase náladu. Tak zase nepřehání. Ale tobě stačí voda z koutku, nebo chvíle zpasit na dvoře. Ty máš zase náladu, fakt. Kazím si, že se tam líbilo, nebo snad ne? Víš co, neřeš tak se kde a proč cítím. Ty hlavně, o co se postarej, jsou kufry, ať můžeme jít domů, já si řeším pracovní věci u toho. Ty ba fakt vejde musíš. Dobře, tak jak si přijdeš? Tak já teď s tím, co dělá ten Petr v té práci, jestli si chopilku na kampu s náma. No, dobrý den, Petře. Tak co nového? Co tam děláte, krucinál? Nějaký nový klient? Já uznám za vhodné, kdy a jak máte co vědět, tak běžte něco dělat. Třeba něco s tím vaším Vogue, nebo co? Kanárské ostrovy, ale to vám bohu dík nic neříká. Takže naschle. Bože můj. A stejnak milou Prahu. Ždějte nima s má kuframa. Ty se raději uplatňují v jiných věcech. Přes domácí práce jsem to já. Můj prostor, moje království. Pračku nezapneš, co? A na internetu tu by si trávil celý dny. Neříkal jsi, že přes domácí práce jsou ty? Prosím, co jsi říkal? Ještě nic? Co? Ahoj. Ahoj, bráko, co potřebuješ a pozdně, že se taky ozýváš? Budu mít svatbu za to. Že budeš mít svatbu? Pane bože, já nejsem žádný katastrální úřad a nekastruju žádný pozemky. Prostě budu mít svatbu, víš, to je takový to, když se dva lidi milujou a chtějí spolu strašně být a mají takovou tu veselku s panem či paní, s magistrátem a řeknu si své ano. Já nevím, co je to svatba, protože ten budete zvítil.
chce a já jeho taky. Budu rád, když mi půjdeš za svědka. No přesně, nejsem žádná tvoje buzeronko. A půjdu u toho, nemůžu si vybavit, stejně se mi na tom něco nezdá. No prostě dokážu, že jsem u tebe na všechno se kouknu zbytka. Teď už musím končit. Tak ahoj. Papa. By mě zajímalo, co jí na tom nesedí. Co je s tebou? Vypadá, že kdyby ti vypadl mozek. Ale prosím tě, to vypadá vždycky divně, když nemám svoji hladinku a alkohol. Zrovna včera jsem čas rozdělila na tři části. Pařím, anebo jsem po pařbě. Kdyby s tím tvým botoxem je těžko poznat, když jsi po pařbě, když jsi natáhla jak nějaká žížala. Drahoušku, nic proti mému botoxu, je to můj nejlepší kámoš. A když budu chtít, tak zmizí. Jo, zmizí, když tě přestanu dotovat ti tví sponzoři. Stejně jsi nějaká divná, co bys si ve vzduchu, tak dělej. No jo, je tu jeden problém, ale myslím si, že ještě není ten pravý čas, abych ti o něm řekla. Pak ti někdy o něm určitě řeknu. Tak se napij. Ať máš tu svůj hladinu. Tak na ty problémy, tohle mě taky drží při životě. Bebe, jsi mi tohle to poslal, to je strašný úplně. Vanda. Dobrý den, pane Moriák, poslali mě za vámi. Scháním práci fotomodelky a chtěla bych pracovat pro váš časopis. No ale to by měl říct každý. Každý nějaký portfolio, nějaký své zkušenosti. Já mám modelek dost, proč bych si měl zrovna vybrat tebe? No já jmenuji se Alex a mám hodně zkušeností. Tady jsou moje fotky. Ježíš, kdo tě fotil? To máš takovej zadek i ve skutečnosti. Proto právě jdu k vám, ty fotografie jsou pošahaný. O vaší agentuře jsem slyšela jenom to nejlepší. To bys. No ale i tak ve vás žádnou budoucnost nevidím. To byste musela hodně zhubnout a něco se sebou dělat. Možná byste měla změnit celou tvář. Já doporučuji plastickou operaci. I tak vám moc děkuju. Naschledanou. Naschledanou. No ahoj lásko, co pak děláš? Jo aha, no ono kdyby se staral o nějaký jiný věci než o ty tvý úžasný monstra, tak by to bylo taky všechno fajn. No, ale nevím, šéf se vrátil z těch Kanárských ostrovů, takže budu muset cekat latinu. Takže vážně nevím, kolik se vrátím. Ale já tebe taky. No, tak já až budu něco vidět, tak si tě ozvu, jo? Tak se měj. Jo, pa. Kučina, ale takhle to nestěhnu, nechám to tady, pak si pak to stavím. Není člověku pomoc. Já ti dám takovýho idiota. Jsem tlustý, já mám trošku gejutej. Jdeme nějaký formagy. No, ale bez magy. Ježiši, pojď, jako vystupujeme. Já to nestihneme. No, ale zase budeme nakonečně jak minule. No, na deku. No. Ale Marku už říkal ty divný věci, co se okolo tebe dějou někomu ostatní? Ne. To má být za blbej vtip, to vás nemám komu zpovídat, ty jsem úplně normální člověk. Jo, jasně, jsi normální člověk, ale... Jako možná, že by to bylo lepší, kdybys vyhledal odbornou pomoc. Nenapadlo tě to? Hej, koukej, tamhle mi skápadne. Mě furt sleduje tyhle. Jednou bude moje. No já přesně o tomhle mluvím. Co jsi říkala? No nic, hele, prosím tě, a co ten tvůj novej kluk? Prostě je nuda, asi budu na holky. No, to seš na obojí, seš bisexuál, to znamená, že seš na kluky i na holky. Vážně, já myslel jenom, že to je jiný výraz pro geje, co hledá sám sebe. Ježiš, to ne. Je, duch vody. Co? Bu, žemžete!
na to ještě přátelství. Ty vole, tam vypamatuješ. Máho, vlíč asi, viď. Už nejsme mladý. Já vidím asi někoho známýho. Vidíš, Holičko? Jo, pojď. To jsi ty, Joli. Ty už jsi skupinou další koncert. Ale vidím, že nesli ve své kůži. Naše skupina se rozpadla. Už nás nikdo nechce. Ježiš, to mě mrzí. Ale víš co? Odvodáci toho panáka, to jsme si tenkrát slibovali. Ale my jsme si nic neslibovali, já tě vůbec neznám. Ale panáka jako v pohodě, beru. Tak já pro ně dojdu. Fajn, fajn. Píše, kámo, dárně tě hovisti. U mě byly dneska dvakrát. Teda včera, dneska sedím celý den tady. Tak tak. To je absolutně jedno. Vstupujeme do dalšího kola. Postup! Jale, já mám strašnou chuť škodit lidem, když se napiju. To já mám pořád, jo, ale počkej. Teď mě něco napadlo. Můžem zaškodit nějakýmu třeba? Počkej. A vidím bezdomáče. Pojď na tady bezdomáče. Jale, to není ale bezdělák. To je jedno. Myslím, že jsi nadělal. No, tak určitě. Já s tebou ty koupím, ale až budou ty jarní slevy, jako... Teď si to nejde tak... Aby tě na kovinu hodila po poli! Co se stalo, kdo po tobě jde? Šílení ožraci, bez díci. To je jenom tady takový fenomén v Praze. Ale já si mám právě dojem, že to jsou špioni přelečení za bezdíky. Chápeš to? Já jsem zjedil velkou firmu a velký prachy. Jsi paranoidní, tak to vůbec není. Kdo by po tobě šel a hlavně kdo by se převlíkal za bezdomovce, prosím tě. No, co tady vlastně děláš? Nemáš být náhodou na focení? O čeho se jako myslíš, že tě platím? Frérko. Fotograf má roztříštěnej red, nebo co? Aha. No nic, hele, já se jdu dát sprchu. Pak musím najít nový bydlení, protože to už se fakt nedá. Je mi to jedno, hlavně Michelle zavře dveře. Tak kde je? Ahoj, lásku. Ahoj. Dáš si oběd? To je zrám oběd. A ten si promyškal o více než 6 hodin. Večer už, jo, večer už se nepodávají obědy. Co to je za hnus? Kuřecí pánek s cibulí a broskví. Broskev. Možná ta broskev vypadá jak brouk, hlava nějakýho velkýho brouka. Žlutýho. A kde jsi byl? Na kalbě. Jo, fajn. Javal. Prosím tě, sedně se ti to podám. Tak jo. Tak prosím. Pojďte, Janus. Že
na vodě? Tak přeci jsi byl na kalbě. Víno, svíčky, kytky, žehlící Marek. Zlato prostě tohle připravil, co si vůbec děje? No taky tě zdravím, jako co by se mělo dít, to dnes se nemůžu starat o svého přítela? No nevím, přijde mi dost divný, že tady vytváříš vůbec tohleto, když se chováš jako přítel, nepřítel. Práci si nemůžeš najít, doma neuklízíš. Víš, a co ti vlastně jde? No, o co mi jde, že tohleto je sice krásný, ale nic to nezaplatí! Víš, ale co se tady vlastně snažím? No, to by se fakt člověk nezavděčí. Kdyby jsi se radši věnoval mě, a ne furt chodil nějaká akce, furt nějaký monstra, hry. Ježiš, tak se najdi někoho, kdo ti bude vyhovat víc. Ježiši, já jdu spát do práce, fakt. Nazdar. Nazdar. Proč mi říkáte den a proč řvete? No, protože vám nepřeju dobrý den a protože vám přeju jenom den a ten už stejně máte. Jo, bejt arogantně zprostá, to by vám šlo, ale já jsem nepřišel z nějaké sousedské šarvátky. Přišel jsem si pro nájem za poslední 3 měsíce, jo, ale ani jsem nepřišel na čeň. No, na čeňček, ten bych vám stejně ani nenabídla. Mezi náma dožijte mi nájem za poslední 3 měsíce. Co dohodneme, jak to bylo, já nevím, před 2 měsícema, bude to v pohodě. Opuste prosím dohodně tento byt. Ale no tak, tak... Musím na vás podat trestní oznámení, v případě dlouhodobého neplacení nájmu mám nárok. Tak... Doba leď, OK. Čau. No jasně. Kdybych byla v nákupáku sem. Sama. Proč se ptáš? Jenom lahvinky? Tak to nesu nějaký bonus, že ten udělá věci takový kouzelnější, když má než proutky Harryho Pottera. Jasně, že pamatuju. Budu tam, Voldemorte. Čau. Taky bych chtěl jako tamte nebo tamten T-Rex. A dej si snad? Jakože jsem dinosaur. Jsi blbá, nemel, dolej a žhav ten komín. Jak si pan přeje? Jeď tím na záchod, já jsem tady. Oh!
říkáš mým snu. To je můj sen. No co? Ale víš co? Tak se o té toužil. Jo. Víš co ještě jíst? No nejsem podpravená. Na Lubomír. Tak se o té toužil. Co? Chápeš to úplná nic, Lidská. Tak už si to přiznej. Všechny jsem zklamala, tak už to!